Takže čau lidi. Dlouho jsem tady nebyl, protože jsem byl nachtýpenej, línej. No, takže budeme se bavit o temné energii. O mojí první pusa. Dám si vám to popcorn, Coca-Colu a my dáme na to. Tak to bylo mi na popravdu asi to ani moc nepamatuju, ale srát na to, víš co, koho to zajímá. No, takže ona chodila o stupen víc, že o stylu víc. Takže byla starší než já. No, ale mě se extrémně líbila, nevím proč, do toho byla hnusná, víš, teda to. No, takže, jo, moja ságra se s ní bavila, protože ona je taky starší než já. No, ona se s ní bavila, že jo, a no, byli best friend, high slay. To bylo cringe. No, proto se spolu bavili a šli se mnou Ivan jako. No, jako zalíbila jsem, já říkala jsem jí, ty vole, mohl jsem jí srdci dokáža to. Takže, teda, to je jedno. Proto se mi líbila, že jo. No a my jsme za barákem měli velký strom, který měl ořechy na sobě. A oni padali, aby jsme sbírali a zrali jsme jak psi za mnou. No, tak jsem mi to řekl. Miluju to. Zabitám, prosím. Takže jo, a ona mi řekla, kamo, jak mohu dát holtitý hlas? No ale já to nemiluju. No, jsem zlobil srdce, jsem se rozpil na kousky, jsem domů, no jsem si vzal ten ořech velký, a jsem si kladl, pa bum, pa jsem to smutná slupa, tam jedu u SpongeBoba a to smutný seriál. Byl jsem zlomanej, ale potom druhý den jsem si vzal prstan, dal jsem jí to na ruku a dal jsem jí pusu. Jo, už se s ní nebavím, bylo, jo, takže... Byl to takový trapas, já jsem se posral. Potom jsem přijel domů a já jsem jí to pusu, tak miluju. Potom na brácha byl jak pasa, zadával pusu. Prostě úplně hnusným holkám, aspoň kde jako byl haskojšak, tak jsem nezlomil, že? Bráchu na tak zbyl, že jsem byl červený 2 dny. Samozřejmě už kouzlo biju. Nabiju. Umírám, prosím, pomoct. Takže... Promiň. Další video, kdy tak bude o nám. Jo, už to dělám. Další video bude o nám. Čau.